Česku se spíš ptají, jako co chceš ty. A ty většinou jako nevíš, co chceš, protože prostě a ptáš se jich, jako co je dobrý. A oni ti jako většinou neodpoví. Protože... Ale řekl bych, že ten průměr nějakých 30 babek zhruba za meníčko. Jsem zmínil happy hour. A mám pocit, že v Čechách nemáte happy hour. Obrovský rozdíl v Kanadě oproti Česku je, že ten číšník žije, nebo má hlavně peníze z výšek. A myslím si, že to je spojen s tím, že Češi jsou hodně pivovařská kultura. Ten proces usazení, jako přivítání hezké, že si líbí se mi to, že si ti hnedka všimnou, že tam dojdeš prostě a už hned se s tebou pracuje. Kdežto v tom Česku si sedneš a oni většinou ani neví, že tam třeba sedíš, jo, takže... Dobrý den, vítám vás u dnešního videa, jsem tady zase s Mikem. Zdravím všechny. Nezapomeňte nám dát tady follow na naše Instagramy, tady jeden takhle vždycky v tom rohu, co sedíme. A dneska to bude zase takovýhle podcastový video, podobný formát, jako už jsme udělali minule. Jestli jste neviděli naše předchozí video, kde jsme se bavili o rozdílu v pracovní kultuře v zaměstnání mezi Kanadou a Českem, tak tady máte, počkejte, to bude u tebe, na tvý straně, tam máš výjížděcí odkaz taky v popisku tady toho videa. A dneska se pobavíme o tom, jaký je rozdíl mezi restaurací v Česku a v Kanadě, potažmo v té restaurační kultuře z pohledu nás jako zákazníků. Z pohledu Čechů. Z pohledu zákazníků a z pohledu Čechů. Přesně tak. A hlavně kvůli mě, protože, nebo ne kvůli mě, ale že jsem tady krátkou dobu, takže ty rozdíly budu vnímat daleko víc, než ty hádám, protože to máš zaběhlé, už prostě bereš to jako standard. Hele, jsou pořád nějaký rozdíly, který jako si všímám a vždycky je ocením. Ano, protože musíš to rozdíl, když se vrátíš do Česka a pak když do té restaurace a dostaneš taky ten reality check, jak to tam funguje, takovou facku. No počkej, když už jsme u toho, tak co byl jakoby ten největší rozdíl, který když jsi si přijel, co tě jako fakt jako utkvělo v paměti, co tě fakt překvapilo? První zkušenost, když jsem došel do restaurace tady v Kanadě, tak bylo to, že vlastně vy tam dojdete, vstoupíte a je tam před vámi stolík, kde je slečna a ta se ptá, kolik vás je a jak velký stůl chcete. A přiřadí vám přímo stůl, kde se posadíte. Což je jako první takový rozdíl. Takže takový to usazení. Ten proces, přesně, že si nemůžeš prostě vlézt do hospody a sedneš si kam chceš. Ano. Ten proces usazení, jako přivítání hezké, že si líbí se mi to, že si ti hnedka všimnou, že tam dojdeš prostě a už hned se s tebou pracuje. Kdežto v tom Česku si sedneš a oni většinou ani neví, že tam třeba sedíš, jo, takže taky se mi to stalo. Hele, ale na druhou stranu musím říct, že když jsem byl loni v Čechách, tak už tam některé restaurace trošku tohle mají. Že se to tam začíná dostat, ale zdaleka ne v takové míře jako tady máš 100%. Jako. Asi nemůžeme házat všechny restaurace do jednoho pytle, samozřejmě v Česku ty restaurace můžou být odlišné, ale víceméně jako ten rozdíl je obrovský, když to bereme tak jako s nadhledem. A co třeba tebe šokovalo tak nejvíc, když došel z poprvé restaurace? Hele, ono to v podstatě tak navazuje na to tvoje jako uvítání, usazení. Mně se strašně líbilo, když nás jako usadili, tak hnedka přišel číšník a dones džbánek s vodou. Prostě to je věc, kterou v Čechách, oni ti musí dát podle mě, mám pocit, vodu zdarma, ale oni ti tam do toho třeba prdnou citron, aby už si to mohli naúčtovat, že jo. A řeknou tomu prostě voda s citronem. Než to tady prostě přijdete, přijete do restaurace a automaticky prostě přistane džbán s vodou, samozřejmě s ledem, je jedno, jestli je minus 10 nebo minus 30. Vždycky je tam led, až to valí do všeho led prostě. Tak to se mi... Pohárek, každý dostane svůj pohárek, je velký džbán a rozlijou vodu. Jo. A hlavně dojde ten číšník a on se představí, on řekne své jméno, řekne, že vás bude obsluhovat a prostě úplně ta interakce, jako připadáte si hnedka už, že tam s vámi pracujou, že si vás všímá někdo. To je pravda, ale zajímavý je, že ten, co tě usazuje a ten, kdo tě pak obsluhuje, jsou dvě jiné osoby. Nikdy to není ten samý člověk, že prostě se vás odvede a prostě teď se vás mám na starost. To je vždycky někdo úplně jiný. Je tam tak rozdělené, to je hezký systém. To je, přesně tak. To se mi líbí, jak to funguje jako takovej systém, takový sehraný stroj celkově, že prostě vidíš, že už usazujou, jde ti ta voda a pak jde ten čišník a už se představuje a už tě mají prostě, už tě motají. Mají to fakt krásně sehraný, aby o tebe oškubali ty peníze. Že třeba v Česku se mi jako párkrát stalo, že
seš ve velké restauraci, dojdeš tam, sedneš si tam a kolikrát se ti ani ten číšník nevšimne a dojde třeba až po 15-20 minutách. To tady by... A jako vůbec jsi úplně vyschlej, jsi hladnej prostě. Hele, a další věc, mně přijde, že ty lidi v Čechách, ty číšníci nebo ty obsluhy, častokrát, a teď nevím, jestli jako, to je neschopnost, nebo je to, nevím, jestli když řeknu nevzdělanost, jestli to není moc silný slovo, ale že prostě tady ti posadí a už prostě tam jede, řekne ti, hele, máme happy hour, prostě tohle je v akci, happy hour je od tolika do tolika, a tohle jsou naše dnešní speciality, prostě, že znají, ví prostě, co ti mají jako nabídnout. Už to prodávají. Už to prodávají, umí prodat. Že v Česku se spíš ptají, jako co chceš ty, a ty většinou jako nevíš, co chceš, protože prostě a ptáš se jich, jako co je dobrý. A oni ti jako většinou neodpoví prostě, protože jako neznají. Neznají, nebo spíš jako jsou takový jako, tak prostě všechno je dobrý, co čekáš, že řeknu. Jo, no ale na druhou stranu víš co, ty musíš tomu zákazníkovi říct, co chce. Zákazník, když neví, tak ty mu musí říct, co chce. Ale teďko, jak jsem o tom mluvil, tak mi to došlo, jsem zmínil happy hour. A mám pocit, že v Čechách nemáte happy hour. Myslíš, že mají v Čechách? To si myslím, že bude velký rozdíl. Jako teda aspoň, kam já pocházím, tak tam jsem to ještě neviděl nikdy, že by byl happy hour, nebo prostě nějaká hodinka, kdyby nabízeli nějak jakože slevněné různé meníčka. Prostě od 3 do 5. Akorát na oběd funguje, že na oběd tam bývají denní menu, že máš prostě... To je všude, jo. To je všude. Že máš prostě nějaký pokrm, který je prostě levnější. Ale to jsem zase neviděl tady. Tady to nemají na oběd, že? Tady maximálně vidíš, že mají nějaký daily specials, ale že by měli vyloženě jakoby polední menu. Na oběd meníčka to tady nemají, že? To vůbec taky to, jak dostaneš ten zvlášť lísteček vedle toho normálního jídeláku, to ne. Přesně. Ale ty happy hours jsou, většinou přijde na hodiny, kdy ta restaurace nemá tolik zákazníků. Přesně tak, je to třeba jsou happy hours. Například ve čtvrtek prostě ráno, kdy tam nikdo prostě nepůjde, tak tam mají ty happy hours. Většinou jsou v takový ty divný hodiny, a třeba aspoň jako z mojí zkušenosti, třeba od 2 do 5. Jo, že prostě v 5 jako spousta lidí končí a jde si dá prostě křídla a pivko s kamarádem nebo s kolegama, tak to už happy hour není a potom mají třeba od 9 do půlnoci. Jsou takový, ale zase asi záleží, co to bude za restauraci, když budeš brát nějakou snídaňovou, tak tam budou asi mít dřív, budou mít jinačí ty hours. Oni se snaží hlavně jako pointa, to je přilákat ty zákazníky na tu dobu, kdy to není až tak jako busy, aby vyplnili prostě tu prázdnotu, aby ty lidi tam šli. Jo. A naopak, kdy to je nejvíc busy, třeba pátek večer prostě, tak tam mají plné ceny a prostě všichni platí jako život. Takže, a celé bych to ještě tak jako zhrnul, jak tě posadí a prostě nabídnou ti vodu, jak se ti představí všechno. Tak dělají to i kvůli tomu, že vlastně strašně obrovský rozdíl v Kanadě oproti Česku je, že ten číšník žije, nebo má hlavně peníze z dýšek, z tipu. To je obrovský rozdíl. V Česku ty dýška nejsou, ten tipping culture tam není jako tak jako zažitý. To už jsme zmiňovali v tom prvním videu. Ale tady se to fakt úplně jedná konkrétně na ty restaurace. Kdy ten číšník má prostě základní plat nějaký směšných pár dolarů. A prostě pak druhá polovina jeho výplaty je prostě jenom z dýšek. Já bych to tady ani možná moc dál nerozebíral ty dýška a schoval bych si to, jak jsme plánovali, že uděláme dýškovací video. Prostě o té tipping culture, že uděláme normálně, příště uděláme video, o jedno z příštích videí bude normálně regulárně o tipping culture. To bychom mohli rozebírat. Jestli by se vám to líbilo, určitě napište do komentářů, jestli by vás zajímalo celé kompletní video na tipping culture tady v Kanadě. Do jakých extrémů to až zachází, kde všude vám ten terminál vytáhnou a ptají se vás na tip. Takže zkrátka bych zmínil, prostě v té restauraci ty dýška jsou hodně big deal, tam z toho hodně žijou. Takže ten číšník se fakt snaží prostě být na vás úplně nejvíc hodný, nejvíc příjemný a aby prostě jste se mu fakt zalíbili a dali jste mu prostě velké dýško. O tom je ten servis tam, no. O tom to tady funguje. Ale co mě mezi tím ještě napadlo, stalo se ti tady někdy, byla taky jedna z věcí, co mě strašně překvapilo tenkrát na začátku v Kanadě. Stalo se ti tady někdy, že jsi přišel, objednal jsi si třeba pivo, nebo 2, nebo víš co, taky tak přijdeš prostě v Čechách, že přijdeš do pubu, objednáš si jedno nařízení malý a pak k tomu jedno velký, takže ti řekli, že ne? Nebo že jste byli třeba s kámošem 2, chtěli jste si objednat žbánek a oni řekli ne? S tím mám hodně zajímavou zkušenost. Jo? Stalo se mi to. To byl první šok takový, asi hodně obrovský. Tak
vlastně byli jsme v takovém baru na půl restauraci. A že jo, byli jsme s kamarádem, pili jsme spolu prostě piva, pohoda. Přisedli si tam vedle nás nějaké slečny, tak jsme jako poručili, koupili jsme i pro slečny piva, jenže slečny nechtěli pít piva, takže nám skončili před náma 2 prostě půllitrové nebo 0,6 prostě natočené sklenice s pivem. Došla číšnice a řekla nám, že nám ty piva musí zebrat, že není v Kanadě v BC povolené mít přes nějakou hodnotu alkoholu na osobu na stole. A já jsem úplně hleděl, že jako co to je za blbost prostě, mám tady 2 kousky piva před sebe. A ona normálně nám to zebrala a řekla, že to schová a že jak dopijem tyhle, tak nám je pak donese. A nebo pokud ti nedopijem, tak nám vrátí peníze. Takže oni by ti přinesli potom ten větrák, co natankovali. Já doufám, že ne. Říkala nám, že nám je pak donese. Ale doufám, že by to teda přečepovala. Jestli ne, tak to teda... To by zkus příště. Příště teda zkusím. Ale hleděl jsem fakt, že prostě takové regulace, takové jako víš, kontrolování, že prostě máš jenom trošku víc alkoholu na stole a zeberou ti to. Jo? A dělal jsem právě ten kurz Serve it right, abych mohl dělat číšníka nebo pracovat v restauraci. A přesně tam to je, že tam jsou prostě ty limity, kolik na tom stole můžeš mít a fakt jako je to strašně regulované. Jo. Já jsem se do toho nikdy jsem jako neponořil, nehledal jsem si přesně ten detail. Ale pamatuju si, když jsem seděl s kamarádem v downtownu v jedné restauraci a on taky to prostě jako byl taky víceméně v té době fresh off the boat. A teď prostě jako žízeň, že jo, léto, nebo prostě jako ty první teplý dny, tak si každý objednáme pitcher, džbánek. Budeme jak Janek Rubeš, v každém videu si dáme jedno anglické slovíčko, co vás naučí. To je tady big deal, pitcher. Jak nám to řekli, já říkám, jako co to balí, jo? No. Co tady nadávají, ale ono fakt pitcher máš prostě džbán piva. Rozlévané pivo. Jakožto pivař by se úplně zhroutil. Prostě. Hele, já jsem si tady na to tak zvyknul, že potom, když jsme jeli do Toronto, když jsem jel do Toronto, potkal jsem se tam s klukama, šli jsme do české restaurace v Torontu a taky tady vám můžu dát na to odkaz, jestli chcete vidět, jak to vypadá. Super restaurace, ale už mě vůbec nezarazilo to, že přinesou Plzeň v džbánku. Jo? Myslím si, před 5 lety, než jsem jako odcházel do Kanady, jak bych řekl, jako, něco, co mu dělal s tím žbánkem, když to bude větrák. A už jsem tak zdeformovaný. Kdyby viděl Štangasta z Česka, ten by se zhroutil, jak chceš rozlévat pivo pro boha. To se zbláznil. Bez pěny. Taky jsem tam dostal pod tím videem bídu v komentářích za to. Až brňáš to mezi lidi. Ale on je výhodnější. On je prostě... Je výhodnější, protože... On je za ty prachy dostane víc piva prostě. Ale to je ta kultura tady, že prostě čím víc koupíš, tím... V obchodech taky. I v obchodech, prostě bulk shopping, jo, prostě nakupování ve velkým. Čím víc koupíš, tím dostaneš větší slevu množstevní. Tady je to úplně obrovský rozdíl, když kupujete třeba maso nebo potraviny, ve velkým je to strašný rozdíl. Je to jediný způsob, jak ušetřit na potravinách, protože ty malé porce jsou strašně předražený. Protože vždycky všem říkám, nakupujte v Kostku a naučte se jako porcovat maso, mrazák. Super store taky se dá. Yes. Ale ty malé corner story tě oškubají. Tě oškubají. Tak zpátky k těm restauracím. Já třeba ještě mě napadá, co se mi líbilo, že když si objednáš, ne všechny restaurace to tak mají, ale drtivá většina to má tady tak. Když si objednáš kolu, Fantu, co tam ještě je, Sprite, tady tyhle rozlejvané limonády, tak zaplatíš jedno fíčko, nějakých 3,50 to většinou je, plus daň, a máš to jako bezednej kilímek. Že jakmile ti dojde, v restauraci, tak prostě v restauraci okamžitě ti jakoby dodávají. Na druhou stranu, myslím si, že to bude takový ten postmix, že prostě klasicky, třeba vím, že Denny's to tak má, nebo IHOP, ale i ty větší restaurace, což je zvláštní, že prostě větší, nebo jakoby, ne větší restaurace, ale jak to říct, ty renomovanější restaurace. Jaký ty, co si trošku hrajou high-end. Modernější. Jo. Prostě já nevím, třeba keg ve steakhouseu. Tak to je taky, prostě ti přijde postmixová kolča nebo postmixový Sprite. A zase vždycky tam je led. Je to všude úplně. Všude. Oni prostě cpou ten led úplně všude. Přesně. Ale hlavně víš co, už z toho postmixu ti to jde chlazen. Takže já vždycky bez ledu a všichni jdou mi co mu je? Co mu je?
Paní tady nám na konstrašu nosili vodu v termos, bylo venku třeba 5 stupňů, pršelo zima. V termose chlazené prostě 5 vody. Říkám, pane bože, je venku 5 stupňů, proč to nosíte chlazený v termose, ale jako samozřejmě cenil jsem, že nám dávali zdarma vodu, ale prostě tady fakt, já nevím, jim to vlastně chutná chladný nebo co. Nevím, je to jako docela jako zvláštní. Takže jako to, no, ale je to samozřejmě super, že v restauraci dostaneš prostě bezjednou kolu, jak v KFC. Samý s tou vodou, to je zpátky k té vodě. To je úplně parádní, jako na Čecha si to narveš se tím úplně co nejvíc jdeš. Co zdarma, tak přesně tak, to musíš využít prostě, kámo. To tam exáde, jedeš jednu za druhou. Si to, budeš to přelévat někde do jako žbánu, co máš batonu. Ale zase pro ně asi myšlenka taková je, hádám, že oni tím, že prostě se napiješ a když u toho jídla piješ, tak to sníš třeba víc, jakože nemáš sucho v krku, nevím. Nevím, já zase... Nebo je to zase selling point, že máš... Já jsem v tomhle tom Čech, já se přiznám, protože prostě když mám bezhedný kelímek, tak furt to tam mám zakódovaný. A já to jedu, jako to jedu rychlejší jak pivo, třeba když si dám ten Sprite. A já jsem pak jako častokrát úplně plnej, protože ještě tu ty limonády, jak tě nafouknou. Že tě nafoukne víc, jo? Přesně tak, že jakoby nesním víc, ale... Záleží, no. To jde jakoby i s tím, že trošku možná máš to jsme to neříkali, větší porce. Větší porce jsou. Ne asi úplně ve všech restauracích, ale drtivá většina jako máš obrovský talíř. Teď jsem měl zkušenost, byl jsem v italské restauraci a dali jsme si těstoviny, prostě normální, běžné. A došel ti kotel. A došel mi úplně hora. Plný loaded plate, úplně obrovský prostě. A všichni jsme dostali úplně stejnou nálož. A fakt jsme hleděli, stalo to $25, což je jako taková standardní cena za meníčko i v Kanadě. Což je další věc, že tady jsou fakt drahé ty meníčka v restauraci. Když to ale zase vezmeš poměrem na to, kolik si můžeš vydělat na hodinu, tak... Jsme ve Vancouveru a tady ve Vancouveru je to jako všechno víceméně drahší. Ale fakt dostaneš obrovský plate, nesněl jsem to ani náhodou celé, prostě už jsem byl zdutej úplně. 2 nebo 3 obědy si z toho měl. 2. A to je zajímavý, že oni automaticky v té restauraci počítají s tím, že to nesníš celý, takže v průběhu to, jak jsme jedli, tak nám vlastně donesl pak číšník plastový, jak kdyby trays. Nádoby, nebo prostě jaký, krabičky, prostě. Krabičky donesl a já už s tím počítal, že se prostě zeberem sebou. Zbalili jsme to do krabičky prostě a měl jsem na 2 dny oběd do práce. Takže ve finále to nebylo ani drahý, jako za $25 děleno 3. Když děleno 3? Tak jako dobré, jsi na nějaký $7 no. Worth it. To je pecka, ale ono je taky zajímavý to, jak jsi říkal, že už ti jako pak nesli ty krabičky, že už automaticky věděli, že to nesníš. Bez optání. Tak tady vždycky ty čišníci, jako to check-in, jako jestli jsi se vším v pohodě, jestli jídlo chutná. Oni se několikrát vrátí k tomu stolu. Oni dojdou a prostě se ptají, jestli vám jídlo chutná, jestli jídlo v pořádku. Prostě. A vy můžete být klidně třeba uprostřed konverzace v češtině, takže oni s velkou pravděpodobností, pokud to není český nebo slovenský čišník, neví, třeba řešíte něco důležitého. A on tam prostě klidně vleze a jako všechno OK, všechno chutná a to mě jako fascinuje do dneška, jak oni prostě chodí zpátky jako a třeba i ke konci, když už pak jako to zpomaluješ, jestli jako ti nemá přinést krabičku, to prostě... Strašně tě sledují a prostě fakt se o tebe starají, musíš vůbec čekat jako na to. Valí v restauraci neskutečně. Tady. Z těch rozdílů ještě mi napadá, a setkal jsi se tu někdy s takovým tím klasickým, a ono to je v celé Severní Americe, že řeknu severoamerickým pihnělem, který si v podstatě překope celý meníčko? Já jsem se s tím asi jako nesetkal, ale slyšel jsem jako třeba přes stůl, jak si tam někdo vymýšlí pěkně teda solidně. A jo, lidi si dokážou tady strašně nevymýšlet, jakože... Že nechce bílou rejži, ale žlutou rejži a že do ní chce cibulku. Vyberete si jedno meníčko a ve finále si z toho děláte vlastní meníčko úplně. To nechcete, to chcete. Hledím a fakt oni vám tady vyhoví prostě, oni to udělají přesně jak chcete a donesou vám to, ještě se vám odtají, jste v pohodě a jako... Jako na druhou stranu těžko si nějak asi upravíš třeba svíčkovou, nebo víš takovýhle jako to... Tady jsou ty jídla takové, že se takhle chce kombinovat. Jo, ale na druhou stranu nevím, jak by se tvářili v Čechách,
kdyby si přišel do restaurace, řekl by si, že chceš svíci se 6, ale bramborovejma. Ne houskovejma. No, tak... To si myslím, jako nevím, jestli kouká tady někdo, kdo dělá v restauraci v Čechách, tak mě by zajímalo, jak by jako jste se tvářili a jestli to jde. Protože já mám prostě pocit, že jako asi by to vyšlo, ale ty pohledy... Museli by je mít. Museli by je dělat. Jasný, OK. A i kdyby je měli, tak si myslím, by to byl takový pohled jako svíci z brambor. Jako co ti je. Než to tady, customer service na prvním místě, zákazník náš pán cokoliv chce. Z Česku by dostal pohled, jestli se nezbláznil. Ale a to ještě s těma pohledama. A tady, když jim řekneš, že máš třeba na něco alergii, tak okamžitě, jako jaká to je alergie, jestli to je jenom jako intolerance, nebo jestli jako opravdu jakýkoliv kontakt prostě problém. A oni musí, když jim to nahlásí, musí vyčistit kompletně tu pracovní plochu, než ti vařejí to jídlo. Zase říkám to z pohledu zákazníka, takže nevím, do jaký míry jakoby oni to jako udělají, jako follow through, jakože fakt vyčistí a pak vaří na čistej. Ale ten čišník vždycky se jako takhle ptá, viděl jsem to už několikrát. Wow. Jsem ještě neslyšel, ale jako věřím, že to tak funguje. Hlavně, když odejdeš, tak ten stůl celý hnedka opět prostě nastříkají dezinfekcí, celý ho setřou. Někdy v lepších restauracích i ten ubrus vymění po tobě. A tak by to mělo být, že? Že jako úplně maximálně. Já si myslím, že třeba, bo aspoň doufám, tak jeden můj sen zajít si na jídlo do Imperiálu k Polreichovi. Tak si myslím, že takovýhle jako normální standard, že tak to jako i dřív bývalo, že ono to je záležitost jít do restaurace. Je. Tady se to hodně bere, jako řekl bych, jít do restaurace je taková příležitost. Že to není úplně jako, že si jdeš každý den na meníčko, každý večer, že spíš to je jako taková nedělní svátková věc. Na druhou stranu, a já ti možná budu jako trošku oponovat, když si vezmeš, že ty v podstatě dojíš a třeba si dáš to jídlo do té krabičky a ona už ti odnese talíře, automaticky ti přistává účet. To jsem chtěl právě zeptat, jestli mi přijde, jako, že to tady prostě víc funguje rychleji jako business. 100%. Co nejvíc otočit. Posedět, že musíš hnedka dojíst a prostě vypadnout. Jo, přesně. A obzvláště, když jsou busy. Když půjdeš třeba nejen do IHOPu si dát snídani, nebo něco takového, prostě já nevím, v sobotu, v neděli ráno, kdy jako tam se to točí, tak hele, budeš dojídat, ještě nebudeš mít ani dopitý to ranní kafe, budeš dojídat takhle ten pancake a už tam budeš mít ten účet. A žádný, že čekáš ještě v IHOPu, že ti do toho skáču, že čekáš, až ona přinese terminál. Ne, platíš u východu, aby už oni mohli dezinfikovat a usazovat dalšího. Takže dostaneš ten receipt a pak s ním musíš jít ven. A s tím jdeš dopředu a platíš tam. Stalo se ti někdy, že jsi musel čekat ve frontě před restaurací? Tolikrát. Jak jsem chtěl říct 100krát, ale... Tady děje na denní bázi, že? To je... Hele, a víš, co je zajímavý? To mě jako fascinuje do dneška, že oni klidně mají čtvrtku restaurace volnou. A oni, když třeba jako nemají nikoho, kdo by to obsloužil, tak oni to prostě nechají neobsazený. A ty tam prostě stojíš ve frontě, třeba máš před sebou nějaký dvě, tři další skupiny. A jenom to koukáš, říkáš si tam můžu jít sednout, ale prostě nejde to. Oni radši nechají, ať ten čísník prostě 100% obslouží těch pár lidí, než aby jeden dělal. Hele, nevím, já bych jako mohl spekulovat jedině, ale už jsem to párkrát takhle viděl. Ale ty fronty mě šokovaly, že fakt lidi si prostě vystojí třeba někdy hodinu na to, aby si sadli do restaurace. A před restauracemi mají i takové ty plotky červené s pozlacenýma sloupkama, kde stojíš prostě v lajně jak na banány a jako fakt. Jako je to šílený, že ty jednak platíš v restauraci úplně neskutečné pálky, ještě tam necháš za tip úplně fakt prostě brutální nálož peněz a čekáš na to frontu hodinu prostě. A potom co dojíš prostě dezert tě hnedka vystěhují. Když to nepřijde v tom Česku, záleží zase kde, ale prostě nechají tě posadit, bere si to jako taková záležitost, že prostě si tam vykládáš s lidma, v klidu sedíš, potom třeba popíš víno a nikdo na tebe netlačí, nikdo tě nevyhání, že je to také uvolnější. A to se mi líbí, jak jsme došli zpátky k tomu, jak jsi říkal, že tady je to jako záležitostí do restaurace. Ono podle mě je, protože si to spousta lidí nemůže jen tak jako dovolit. Prostě jako to jednou za 2 dny prostě zajít, aspoň třeba na to polední meníčko nebo něco, tak prostě tady by se ti to mega prodražilo. Pro spoustu lidí to je nedostupné tady.
ale když už tam jdeš, tak je to strašná otočka. Takže kulturně mi přijde, že daleko větší zážitek a záležitost je v Čechách, kde prostě to je jako... Dalo by se tak říct, jo, asi. Asi i restaurace od restaurace hodně. Třeba nějaká fakt busy restaurace v Praze může být úplně podobná, jak tady v Kanadě. A nějaká restaurace někde na kraji města, na malého města může být úplně fakt jako diametrálně jiná. Ale ono to podle mě bude hodně spojen s takovým tím, a možná se mýlim, a teď zase někdo řekne v komentářích, že všechno, co tady říkám, jsou jenom moje domněnky, takže pojď do mě. Ale musím si rejpnout. Ale myslím si, že to je spojen s tím, že Češi jsou hodně pivařská kultura. Takový to posedět u toho piva, ten chill a tohle tak... To je pravda. Spousta lidí chodí do restaurace jenom na to si dát pivo. Jo. Že to tady úplně jsem neviděl. Spíš do baru se chodí na takhle. A tady hlavně mám pocit, že je omezen, od kdy se může pivo podávat dokonce. Řekl bych, že jo. Že tady není úplně obvyklý, že prostě přijdeš ráno v 9, takový to, jak prostě lidi jako mají pocit, že potřebují ráno pivo na nastartování, tak tady jako podle mě pivo v 9 ráno neseženeš. 9 ráno. Tak by na tebe koukali jako cože? Jako... Vím, že v barech je to omezené, že třeba do 1 ráno, do 2 ráno prostě ti ulevají a pak už nesmí. Nesmí. Tak prostě nedají ti nic. V klubech hodně omezené prostě. Do 2 do rána, pak ti neulevají. Hele, ale pak jsem byl v Montrealu a v Montrealu prostě ve 4 ráno a furt to jelo. Takže ono taky záleží. Montreal taky hodně. Jako, že oni jsou hodně evropštější v tomhle. Tam se trošku slyšel jsem na Montreal hodně jako takových názorů, že tam ty pravidla jsou trošku jako jinší než tady na západě. Jo. Tam to mají trošku. A i Ontario je trošku, nebo takhle, Toronto, mi přijde, že daleko víc v tomhle tom jako, jak to říct, abych zase jako nevypadal jak Tatar, kulturnější, jakoby, že nejsou tak jako takový barbaři, jakože prostě civilizovanější, to je to slovo, co jsem chtěl, jo? Že prostě dokážou žít, než to tady prostě ve 3/4 last call. Tady každá sranda je pokažená, přerušená, limitovaná. Last call. Trošku se bavíš, hnedka ne, prostě konec. Utnou tě. Mohli jsme na trošku nástřel divákům, kolik tak stojí průměrná návštěva restaurace? Kolik tak třeba meníčka? Kolik můžeš za meníčka nechat, kolik za tip necháš? Hele, samozřejmě, když to vezmete, že máte různý jakoby puby, že lepší pub, nějakou restauraci, a pak prostě to jde až prostě high-end nějaký steakhousey. Ale řekl bych, že ten průměr nějakých 30 babek zhruba za meníčko. Jo, samozřejmě půjdeš, dáš si někde křídla a kolču, no tak zaplatíš, já řeknu 22, 20, jo. 30 kanadských dolarů. Ale prostě já bych řekl, že ten průměr je 30, když prostě půjdeš pak nějaký ty steaky, tak je to 45, no to už možná dneska daleko víc, to bude nějakých 55 budeš startovat na stejky. To je dobrá pálka teda za meníčko. Jakoby výstřel to je. No a pak musíš počítat s tím, že to není jako v Čechách, že zaokrouhlíš na 100. Přesně tak. Ale prostě přistane ti tam terminál. A máš tam prostě, ale to si schováme do našeho videa o té typovací kultuře. Ale prostě snažíš tam... Ranec necháš prostě na dýšku tady. Těch 15, 20, 30 a prostě když platíš ještě třeba za někoho, necháš tam dohromady třeba, dejme tomu $60 a pak jsi 15% dýško, což jako kolik zhruba je třeba dalších 8 do $10. Jo, to je šílený. Jako ono to fikne, ale to si schováme do toho videa v Vodíškách, to si myslím, že bude docela zajímavý. Jo, ještě k tomu připočítá se daň. Ano. Takže to meníčko těch 25 je teprve bez daně, takže k tomu ještě pak máš daň, což to stojí třeba 30. Pak k tomu celém ještě máš dýško, takže... A teď, když si dáš pivo, tak prostě za pivko dáš zase nějakých $6.50, $8 úplně easy. Úplně easy. No 6.50 jsou takový ty žbrďoly místní typu Coors, koukaný Bud Light. Z kanálu vylítý. Za stálého míchání lejeme do hajzlu. Jsem úplně zvedlo. Ale Bud Light jsem ochutnal asi 2krát v životě a po každý mi to chutnalo, jako když to vařili v popelnici. Jako seriously. Americký Budweiser to je... Ještě, že tady mají Plzeň. Takže to nější si koupit projímadlo, jako úplně seriously. To je drsný. Ne, ale ještě další věc, co mě napadá.
A v Česku tak změnili to, že se nesmí kouřit v restauracích. Už je hodně dávno, ale jo. A zakázali. ono už to jako podle mě bylo, když já jsem odjížděl do Kanady, ale nějak jako se mi to vypařilo. A přijel jsem tam loni a bylo to prostě fajn. Že prostě, když si chceš dát jídlo, takže ti tam někdo jako nečadí. A pak jsem byl v jedné pivnici v Plzni. A tam Ferrari měl takový ten nahřívaný tabák, jak se to jmenuje? IQOS? IQOS? Dalo se říct. Tak tam měl nahřívaný tabák. A já úplně jenom jsem na to koukal. A oni mu k tomu přinesli i jako popelník. Takže vlastně jako nesmíš kouřit v restauraci v Čechách, ale smíš. A smíš kouřit na předzahrádce. Což jako tady máš, já nevím, jak to je přesně, ale tady je pravidlo, že nesmíš asi do nějakých, kolik to je, 6 nebo 10 stop od podniku, tak nesmíš kouřit. Nemůžeš ani víc z předních dveří a zabávat. Přesně tak, takže kolikrát vidíš lidi, tak. když jdeš prostě, a oni jako jdeme třeba takhle jako firma a oni kouří, tak prostě vidíš, že oni jdou úplně jako daleko prostě. Daleko. Jo. Když to v Čechách, jo, jestli kouříte na předzahrádku. Jo, hnedka prostě vedle dveře jo. prostě. To je úplně odlišné, ale hlavně tady prostě daleko méně lidí kouří. Ano. Tady to je obrovský rozdíl. Tady fakt, když někdo kouří, tak je buď třeba někde z východní Evropy a někde z Midwestu a podobně. Jo, anebo jsou takový ty, jak to říct, trošku rednecks. Rednecks, přesně tak. Někdo z Alberty, když tam dojede. Nechci generalizovat, ale. Ano. Takže jako ti víme, že kouří, ale mimo to prostě minimálně kuřáků, minimálně. Takže si spíš zapálí trávu, než aby kouřil. To je pravda, tady jako tráva je strašně rozšířená. A společností přítel. Hele, normálně se mi stalo, že jsme s kamarádem a dotáhl jsem z Floridy, když jsem dotáhl ty kubánský doutníky, co oni tam dělají ročně v Miami. A prostě jsme si řekli, jo, fajn, hele, zaplatíme a prostě ještě postojíme, než pojedeme, zkusíme, jaký jsou. Takže jsme prostě šli ven a vyšel nějaký starší pár z té hospody. A teď samozřejmě ten doutník, to je prostě specifická vůně a ten pán hnedka, co to hulíte? A já říkám, to je doutník z Miami. Umřete na rakovinu. A kdybyste radši kouřili marihuanu, to je aspoň zdravá. A já na něj koukal, jako co to je za logiku, protože dobře, tak doutník nešlukuješ, ale v podstatě ten kouř ti tu rakovinu vytvoří v té puse, že jo, když bude kouřit furt doutníky, že jo. A z té mařeny to šlukuješ, takže prostě to je úplně stejný smysl, jako jo. Ano, má to nějaký účinky, které jsou jiný, ale prostě oni jsou nastavený jako, že ta mařena je tady jako úplně jako v pořádku, prostě jo. To zdraví, to léčivo. Prostě. To je bylinka. Koupíš to na každém rohu, máš tady story prostě a tam si vybereš, jakou chceš si sílu, všechno. Jo. Strašně rozšířený. To právě když piješ alkohol, tak jsi ten špatný. Že tady je to úplně obráceně, že prostě ten alkohol je právě vnímán jako hůř než ta tráva. Je to tak. A asi úplně poslední rozdíl, na který si teď jako vzpomínám z patra. A všim si, že spousta restaurací tady, tak jsou pořád jakoby i regulární restaurace, jako prostě já nevím, fakt, teď jak to přirovnat, nenapadá mě, já nevím, to je jako kdyby pivovar v Plzni měl řetězec restaurací, prostě v drtivá většina restaurací tady jsou, ať už celostátní, nebo jenom třeba provinční, nebo jsou jenom v několika provinciích, jsou to řetězce. Franšízy. Jsou to prostě franšízy. Nevím, jestli franšízy jsou všechny, ale jsou řetězce. Vídám strašně častokrát jako stejný název restaurace, různě po městě. Podle mě dobrý příklad by byla Potrefená husa. Jo, v Česku. Ta je na hodně místech. Ta je na hodně místech. To je podobný koncept. A tady jsou takhle všechny, nebo drtivá většina restaurací, že když pak jako jdeš jako lokální nějakou, tak už jich tolik není. Je jich míň, no. Ale fakt jako ty restaurace tady jako franšízy úplně jdou brutálně. Jo. Je jich tady spoustu. Nebo ne, tolik není, ale většinou pak jsou to prostě takový ty neighborhood puby. Jo. A nebo pak máš prostě takový ty vyloženě mexický nebo indický, ale prostě poznáš na té restauraci, když tam přijdeš, že ty řetězcoví mají nějaký standard.
a víš, co můžeš čekat. Jo. To je prostě jako, že půjdeš do Mekáče, dáš si cheese, víš, že prostě dostaneš spálený puk. Ať půjdeš kdekoliv na světě. Jo. Tak to je podobné. A to mně přijde, že tady v Čechách není, kromě fakt říkám, potrefenou si akorát vzpomínám. V Čechách zase přijdeš, ale každá restaurace dělá to samý. Každá tam má prostě české klasiky. To mažák tam mají prostě. Když už jsme teda u těch restaurací, co si myslíš, že je tady taková klasika, klasické jídlo? Klasické jídlo. Tyjo, hodně tady jede putín. Mm-hmm. To je tady taková, já jsem poprvé nechápal, co to absolutně je prostě. Jo. Putín, co to může být. A je to prostě, jak bys to popsal? Jak bys to popsal ty, ten putín? Hele, já vždycky, když jsem to někde popisoval, ať jestli na nějakým videu tady na YouTube, nebo u mě na Insta storíčkách, tak tomu vždycky říkám hranolky z UHO. UHO. Univerzální hnědá omáčka. Protože v podstatě toto je. To jsou hranolky a oni vezmou výpek, který zahustěj a posypou to mladým cheddarem a ten... Spolu to sýrem, omáčko a prostě wow, máme super jídlo. A jako v Americe tohle dělají prostě z chili, že dostaneš, že jo, nakydnou ti na to chili, no tady na to dostaneš putín. A je to úplně jako wow, prostě opěvovaný, prostě naše jako místní kanadské jídlo. Prostě hranolky poleté omáčkou, posypaný sýrem, no. Hele, a to jsem rád, že jsi to zmínil, zajímavý je, kolik oni si na to občas nechají jako připlatit. To jsou pálky za to. Že ty si objednáš třeba hrancle, to je pravda. nebo vlastně s burgerem ti tady přijdou hrancle automaticky. Hele, když si objednáš hambáč, přijdou ti hrancle. To byl velký šok. To, když se mě zeptali, jestli si hranolky nebo ne, tak jsem radši řekl ne, abych musel platit další $10 za hranolky. Ale to, vlastně oni jsou součástí ceny toho. To je v podstatě obloha. Jo. To ti donesou jak vodu prostě. Ale jakmile chceš cokoliv jako tam upravit, ať chceš třeba, nevím, batátový, nebo chceš tu putínku, tak prostě jsou rány, tam vám naskáče 3,50 podle mě jenom přirážka za to, že ti tam nakydnou UHO. S tou troškou toho sýra. Dej nás, kolik stojí ten putín. Čistě, kdyby si šel jenom si dát putín. Je to takový the ball nějaký. No, jasně. No, jako kdyby si šel čistě jenom na putínku. Je to v také vždycky misce, není to úplně jako na talíři. Kolik? 18 babek? Ty jo, 18 babek. Je to vlastně nějaká třeba takáhle miska. Jo, není to většinou talíř, je to miska, že? Plná hranolek, zalétá omáčkou a posypaná sýrem. Za $18. Počkej. Šílený. Teď já vím, kam tě vezmu. Já tě musím jít do jedné restaurace, ale to je výpras. To ti, říkám ti, schoří kardiostimulátor. Tam si totiž můžeš dát 5-librovou putínku. 5-librovou. On pocit, to stojí kolik je to gramů, prosím tě? A kolik to je? To je nějakých 5 liber, je 2 kila? 2 kilou putínku. 2 kilou putínku. Prostě ti přinesou takovýhle velký pohár a to je prostě jsou hrancle, zalití tím UHO ale pozor, v ceně je, že ti udělají fotku na co to je, ne Hall of Fame, Wall of Fame, na zeď slávy můžeš mít tam Když to sníš? Já mám pocit, že to snad ani nemusíš sníst, podle mě stačí jenom, že jsi takový hovado, že utratí za hranolky z UHO 50 babek. Šílený. Tak to jestli sní někdo, tak to jako nechápu, zdutej úplně. To je zpátky těm velkým porcím. Jo. Ale dobrý taky business plán prostě. Jo? Jako proč ne? Challenge tam. Proč ne? Na stěnu v restauraci vlastně budeš vystavený. Takže tam udělají ti fotku s tím a budeš tam zdokumentovaný. Tak je to zajímavý. Tam někdy musíš zebrat. Tam někdy půjdeme. Tak to musíme vyzkoušet. Tak co, napadá ti ještě nějaký další? Ale přemýšlím, co máš za rozdíl, ale asi teďka mě úplně nic nenapadá. Myslím, že jsme zmínili hodně věcí, hodně takových základních. Určitě prostě všeobecně jsou strašně hodní a milí. Prostě. To je obrovský největší rozdíl. Jo? Že to nedělají jako práci, ale fakt chtějí to dýško, prostě jsou usměvaví, ptají se na všechno. Musí. Bohužel musí. Ale je to příjemný prostě, jo. Jdete do té restaurace a připadáte si, že se o vás někdo stará a... Nedostaneš ty takový ten kyselý zadek, protože někdo má zrovna špatný den. Přesně tak, vždycky. A co to bude a odejde a pak to hodí na stůl a... No, tak co si dáte. Máte vybráno. Jo. A pak ta restaurace je prostě příjemná zkušenost, jo, která ti vždycky trošku zvedne náladu. Jo. Není to úplně takové jako... Je to o zákazníkovi zase, no. Hodně. Jako všechno tady. O číšníkovi. Může být i číšník. To je fakt, může být i ale pak si nevydělá, to tam nevyjdeš. Jo. Jsou odlišní. Někteří jsou strašně charismatičtí, úplně ti tam vtipkují prostě, úplně prostě, jak kdybys tam měl jako showmana před sebou, jo? Úplně se předvádí doslova někdy.
A někdy jsou prostě normální lidi jako klidní, prostě co úplně nemají potřebu tam dělat sebe šašky, takže... Teďko je napadlo, ale to je spíš rozdíl Amerika versus Kanada. A já s vámi to řeknu, to mě zajímá, pro zajímavost. Že v Americe, když přijde na placení, tak dostaneš takovou tu knížečku s tím účtem. A tady ti dají taky. Ale když chceš platit kartou, tak v Americe do té knížky dáš tu kartu a ten čišník s tou knížkou i svojí kartou odejde. Ty brďo. Prostě jako, dokážeš si představit, že by ti v Čechách někdo sebral platební kartu a jako odešel s ní? To je šílený. Jo, a tady v Kanadě taky ti přinesou třeba tu knížečku, ale zeptají se tě, jestli potřebuješ terminál. Okay. Jo, tady s kartou neodejdou. Ale v Americe to mě jako do dneška mám jako z toho blbý pocit, když tam jsem a jdu do restaurace, takže prostě to zbalí a odejdou. A přijde ti ten lísteček a na tom lístečku máš prostě tu celkou částku a pak tam je zvlášť kolonka, kde máte tip. Tam napíšete dýško, kde chcete dosáhnout dýško. Napíšeš. No jasný, prostě ti přinesou propisku, a tam to prostě napíšeš a podepíšeš. Wow. A vrátíš to zpátky do té knížečky, vezmeš si prostě svůj kartu. A takhle mi to dělají ve státech. Asi to nejspíš zažité ze starých dob a prostě to pořád uchovávají. Na druhou stranu, jestli se nepletu, tak ve státech finanční zločin je v podstatě hrdelní zločin. Jako federální. Plus tam každý používá kreditní karty, takže... Jakýkoliv prostě podezřelá transakce na kreditní kartě. Dá se to hnedka prostě zřešit. To je úžasné, že máš pojištění na té kreditce. Na kreditce pojištění a prostě, když ti někdo ukradne, tak můžeš to zpětně prostě... Přesně. Vyplatí ti to, nebo... Přesně. Není to takové, když tam máš tu access kartu a debitku, kde ti úplně vypráší celý účet. Jo. takže jako... Tak to ještě mě napadlo takhle, ale říkám, že to je rozdíl spíš Kanada a Česko versus Amerika. V Kanadě zatím jako jsme zkušenost, tak ti ten terminál donesou, jako automaticky. Ano, tady si myslím, že ti nemůžou odnést kartu. Ještě se mi to asi nestalo. A hodně zajímavý bylo, se mi líbilo, tak když jsme si dali dezert mezi tři prostě kluky, tak bez optání normálně nám každém na účtenky prostě rozdělili ten jeden dezert děleno 3. Jo. To jsem byl taky překvapený. Úplně automaticky fakt jako viděli, že máme prostě to uprostřed a každý do toho ždíbem prostě lžíčko, tak už automaticky viděli a na ten účet bez optání nám došlo prostě, jakože tiramisu 1/3. Jo. To jsem fakt ale to jsem rád, že jsi tohle zmínil, protože teď jsem si uvědomil, takový to rozdělování, když přijdete do restaurace a teď prostě nechcete platit dohromady, řeknete, prostě budete platit zvlášť. A teď oni přijde prostě ten češník a tak kdo jste co měl? Jo. A tady si to vždycky pamatujou. To mě taky velmi šokovalo. Tady prostě vždycky přijde a přesně ví, kdo co měl. Oni nesledují ten stůl, co má ten stůl, ale přímo jednotlivě ty zákazníky. To je že tady fakt ta orientace na ten detail je až jako takováhle. Úplně, to mě nejvíc taky úplně vyřítil, fakt, že. To jsem já, že jsi jako zmínil ten dort, úplně, teď si říkám, to je dost dobrý rozdíl. A neminuli se nikdy. A tím jako nedej bože, nechci schazovat nikoho, kdo děláte v restauraci v Čechách, jako to je práce s lidma, je ta nejnevděčnější práce, podle mě. Je to náročné, samozřejmě. To jako veškerý respekt ke všem čišníkům, barmanům, protože kolikrát si někdo přihne a co si budeme prostě, je horší jako muset jako pracovat s někým, kdo má trošku upito, nebo cokoliv, někdo blbej den a vy to prostě slíznete. Veškerý respekt k vám. Určitě ne. Ale ruku na srdce, myslím si, že každej nebo spousta lidí dokáže identifikovat den, kdy prostě na ty lidi jako nebylo asi příjemných v Čechách. A tady to není. Tady prostě tady musíš. Jo, určitě. Jako je to samozřejmě fakt respekt, je to prostě náročný dělat restauraci, samozřejmě to zažil jednou a dokonce teďka zažívám, teďka pracuji v restauraci, jako druhý job a fakt prostě je to náročný, lítáte celý den, tam se prostě nezastavíte a je to jako, že prostě ty prachy za to fakt jako jsou vydřený. Takže respekt fakt pro každého, kdo dělá restauraci. No jak ty máš, ještě se zeptám s těma ale víš co, necháme to na to dýškovací video. Takže tohle je konec našeho videa. Mohli bychom takhle hezky ukončit, přesně tak. O restauracích, rozdíl mezi restauracemi v Čechách a v Kanadě. Tohle byla samozřejmě jako naše zkušenost s Krištofem, kterou jsme tady chtěli sdílet s vámi. Pokud máte jinou zkušenost nebo máte na to jiný názor, určitě to napište do komentáře.
podělte se z vaší zkušeností a třeba úplně... Třeba v jiných částech Kanady to je jiný, než to, co my zažíváme tady. My se teďka vlastně bavíme o Britské Kolumbii a konkrétně o Vancouveru. Ano. Třeba na východním pobřeží je to úplně jiné, úplně to funguje jinak. Jsme zmiňovali tady ten Montreal. A Ontario může být taky úplně jiné. Alberta může být jiná, spousta lidí z Alberty. Můžou být nějaký malý nuance, které jsou jinak. Přesně, takže určitě dejte nám vědět vaši zkušenost. A minimálně by mě zajímalo, jestli si můžete, jako když přijete sám si dát pivo a máte žízeň, jestli si ve vaší provincii můžete objednat žbánek. Protože tady ne. Jak jsme říkali, tady ne. Takže to bylo asi pro tohle všechno. Přesně tak. Takže klasický drill. Klasický drill. Nezapomeňte dát like. Video se lajkuje přes hlédnutím. Přesně. Nezapomeňte dát odběr. Já jsem čekal, na Krištěfův kanál, přesně tak. Nezapomeňte dát nám tady odběr, nezapomeňte sledovat Majka na jeho Instagramu. A Krištofa na jeho Instagramu, kde sdílíme spoustu věcí a zážitků z života ve Vancouveru a po státech. A po státech a i po Kanadě, protože já teď zase budu cestovat na východ. Jsi cestovatel. A vidíme se u dalšího videa. Určitě. Tak se mějte hezky. Čus.